Ahoj děti, stranu 5, nadepsanou A5, dokončíme čtvrtým cvičením, které vypadá velice jednoduše, nejdříve zadání. Ano, už to máte přečtené, spočítej a napiš, takže budete počítat příklady jako třeba 10 plus 1, no, Nevím, jestli vám to mám ukazovat, je to strašně jednoduché. Na dopočítadle 10 plus 1 rovná se, ukáže 11, takže zapíšeme 11. Tyhle příklady opravdu nevypadají nijak obtížně. Nemusím nic víc vysvětlovat. No, to jsem rád. Takže prosím, přerušte video a za chvíli mi budete diktovat výsledky. to bylo rychle hotové. Tak a já budu říkat příklady, vždycky chvíli počkám, aby mě řeknete výsledek. Ano, 10 plus 3, 13, 10 plus 2, 12, rovná se, 10 plus 4, rovná se 14, 9 plus 1, ano, rovná se 10. 10 plus 5 rovná se 15. 10 plus 1, už říkám další příklad. 11, to už jsme tady jednou měli. 3 plus 7, 10. 10 plus 4, 14. 1 plus 7. 8, 10 plus 5, 15, 10 plus 2, 12. A teď už jenom výsledky. Ukážu příklad. 13, 9. Někdo mě nechce napovídat. Od všech to chci slyšet. 14. Tak, myslím si, že to máme správně, ale pro jistotu zkontrolujeme tak, aby jsme si takhle to dáme pod to. 11, 13, 12, 14, 10, 15, 11, 10, 14, 8, 15, 12, 13, 9, 10, 14. Ještě jsem to jednou pro jistotu překontroloval. Náhoda. Ah, Dobře, tak co umíme počítat? Od desítky k desítce přičítat nějaká malá čísla skvělé. Takže základ počítání do 15 máme za sebou.